francouzským Simonem a Prvňáka. To je situace ve chvíli, kde za velikého aplauzu nastupuje na led Jiří Bělohradský. Maximum 112,8 bodů, ale k tomu, aby se dostal do vedení, potřebuje 111. Trojitý flik a trojitý tulouk. Neuvěřitelné, jak se mu tahle kombinace právě tady posadila. Trojitý hus. To ujde. Udrželo. Je v pořádku. Ale tohle už je horší pád po trojité Weinbergeru. Berger a dvojitý kluk. Jaxo.
už jsem to říkal, bylo toho na Jiřího Bělohradského v těch 17 letech přece jenom trošku moc. Ani ne tak fyzicky, jako opravdu po té psychické stránce se s tím dnes musel vyrovnávat. A myslím si, že to nakonec zvládl se s tím. Ten Lindberg ho možná přišel právě včas, protože ho tak trošku usadil, urovnal, sklidnil a poté zajel velice dobře tu střední část, která se dá říct, že kromě toho úvodního projít opět pas projít tulupem, který byl stavní, tak právě ta střední část byla ozdobou dnešní volné jízdy. Mně se moc líbila druhá krokovka. To se opravdu pustila, já jsem se bála, protože tu první se mi zdálo, že s menším nasazením, ale tu druhou se do toho dalo opravdu energii a byla velice pěkná. Já doufám, že po Tomášovi Wernerovi se naučí jezdit, to byla jeho doména, ty krokové variace, on má dobrý zkus, tak bude na to mít. A dobrý obraz, takže myslím, že by hlavně měl zapracovat, aby už skákal, má na to druhého axla, kombinace on má. Skoky zatím ještě zachránil některé, i když nebyly úplně čisté. Bylo to dost velké sousto pro něj včera a dneska, tak to hned za sebou. Ale jako na debit musím pochválit a musím také vzpomenout jeho trenérku z Karlových Var, Marku Školničkovou, která ho dobře v těch západech připravila, takže se s ním dobře dá teď pracovat dál. Že by měl za tím vést asi postupnout bodů, bohužel se propadá na třetí příčku zatím. To je škoda toho pátu. Tak ne, druhé místo celkově, třetí nejlepší volná jízda, takhle je to správně. Pořadí Olkr, Bělo.